Prosím vás, dneska mám jenom jednu zprávu, ale za to výživnou, protože, jak víte o nedávné aféře Myslivecký, když šlo o ten odstřel Čapy a Madly, což je velký skandál mediální, protože to poškodilo jaksi obraz myslivců, tak napsal nějaký divák velmi dobře, jak nebezpečná je znělka Večerníčku vlastně. A teď dávejte pozor, Večerníček se pohybuje po pochybném schodišti bez zábradlí. Chladnokrevně přitom škodí životnímu prostředí rozhazováním papírů, které patří do kontejneru s recyklovaným odpadem. Večerníček na konci schodiště bezmyšlenkovitě skáče do neznámých hlubin. Stále se přitom usmívá, což může u nezletilců evokovat pocit, že by měli napodobit jeho sebevražedný skok do hlubin. Večerníček, ač zjevně dítě, řídí automobil, to znamená nemá papíry, a navíc se nevěnuje plně řízení. Opět se usmívá, ačkoliv není připoután bezpečnostními pásy. A u dítěte to může evokovat představu, že řídit bez řidičského průkazu, bez připoutání pásem, je velká legrace. Večerníček balancuje na nebezpečné tyči, zakončené kolečkem. Nevěnuje se dostatečně řízení, čímž ohrožuje nejen svoji bezpečnost. Napodobení Večerníčka může způsobit těžké úrazy a automobil, který používá Večerníček, svými splodinami unikajícími z výfuku ani náhodou nemůže odpovídat platným normám a jistě by nedostal osvědčení o technické způsobilosti. Který pořad má ještě podobnou znělku jako Večerníček? Takže se ukazuje, že my jsme s Večerníčkem buď kontroverzní, jak se v Čechách říká, alebo přinejmenším pro děti nevhodní. Tak, to by bylo všechno. Tak. A nyní, dámy a pánové,